Obec Čím organizuje mnoho akcí pro své občany ročně. V sobotu 27. května byl na řadě za překrásného počasí dětský den. Co bys si chtěl zkusit ty? Sirky? Zvládnul jsi to? A Erče, Erče, udělej takhle. Máme to hotový. Tak pojďte. Už stačí. Tak vás zdravím. Jdeme dál. Povejdem to. A my se...